Na Ivetu se zatím podívá náš kadeřník Tomáš Arsov. Pojďme si trošku říct něco o vašich vlasech. Všichni vidíme, že je máte dlouhé, husté, trošku jsou takové vlnitokrepaté. Tak co se týče mých vlasů, tak původní moje barva byla černá. Došli jsme tady k závěru toho, že když máte nějaký problém, tak je potřeba přijít na tu příčinu, na to, proč ty vlasy jsou takhle přesušené a krepaté. U Ivety to nastalo tím, že se ty vlasy neustále vlastně barví, jak odrosty, tak vlastně se přetírají i celé ty délky. Když už máte vlasy jednou nabarvené a přetřete je opět tou barvou, tak se stane to, že vlastně na ty vlasy dáváte opět a znova tu chemii, ty oxidanty a ty vlasy se pálí a přesušují. Vy jste říkala, že jste měla vlastně bohaté ty vlasy, kudrnaté, ale kudrnaté a vlnité vlasy jsou od přírody suší. Potřebují hodně výraznou hydrataci a potřebují péči. A vy, když ty vlasy vlastně vystresujete těma barvama, tak oni už vlastně ztrácí ten tvar těch kudrnatých vlasů a začnou se natahovat a pak vlastně z toho není ani kudrnatý vlas a není z toho ani rovný vlas. Myslím si, že je tip na to, aby měla ty vlasy tmavší, ale ne úplně takovouhle havraň černou. Vaše vlasy, přírodní, vlnité a kudrnaté vlasy, potřebují hodně aminokyselin, bílkovin, aby ty vlasy vlastně získaly zpátky tu kondici. Určitě. Budete používat na vlasy obarva jenom toto, nic jiného, takže všechno, co máte doma, hezky dneska vezmete a vyhodíte do koše. Dobře. Budete používat jenom toto, aby jsme viděli, jak ty vlasy se vám krásně uzdrží. A já vás teď pošlu na finální proměnu k Tomášovi a budu se na vás moc těšit u zrcadla. Na obarvu. My se taky těšíme moc. Já když jsem dnes viděl Rudu, tak jsem byl v šoku ze dvou věcí, a to zuby, a druhá věc byly vlasy. Jak byste chtěl vypadat vy dneska na finále, abyste se líbil hlavně Ivetce? Já nevím, já to nemám podle vás. A co když vám řeknu, že vás nechci ostříhat, že se mi to takhle líbí? To je vaše rozhodnutí. Je, tak to je hezký s váma spolupracovat, to je moc milé. Souhlasím s tím, že nějaký malinký střih by to chtělo, ale rozhodně nebudeme dělat opravdu nic výrazného, nepůjdeme do hodně krátkých vlasů. Co musím pochválit na Rudovi, jsou ty šediny. Já rozhodně nejsem zastáncem toho, aby se chlapi a páni barvili a aby se ty šediny zakrývaly. Šediny jsou na mužích velice sexy. Teď se ještě koukám takhle ze zhora přes ty brýle. Malinko upravíme obočí, protože už tam máte trošku dlouhé to obočí a nepůsobí to hezky. Nejvíce těším teda na ty vlasy a na ten finální vzhled, protože sama už se na sebe nemůžu dívat, co se týče těch vlasů. Ivetko, dobrý den. Dobrý Já vás moc zdravím. Děkuji. Vítám tady i mého kolegu Jirku. Všichni vidíme u vás obrovskou změnu, velikánský odrost. Co by bylo vaším přáním na dnešní finále, abyste se líbila hlavně i Rudovi, tak co by bylo vaším přáním? Abyste ze mě udělal popelku. Popelku, dobře. Co navrhuje Jirka, že bychom vlastně tady mohli udělat, aby to vypadalo dobře, samozřejmě, aby ten účes dlouho vydržel, aby to nebyla záležitost jenom dnešního večera. Já bych určitě zabarvil ty šediny a prosvětlil lehce ty délky, aby to bylo takové oživené, a pak ten účes se stříhal, abyste si to mohla upravit doma a aby to vypadalo hezky. Ruda s Ivetou jsou na konci své cesty k vysněné kráse a novému životu. Teď už nemusí dělat vůbec nic, jen si užívat péči kadeřníků, stylisty a vizážisty. A těšit se, až se uvidí v zrcadle. Naposledy jsme tady spolu stáli a vy jste se dívala do zrcadla a nebyla jste sama se sebou spokojená, je to tak? Ano. Těšíte se na to, co teď uvidíte? Těším, a zároveň jsem strašně nervózní. Ivetko, co si představujete, co uvidíte? Cizí ženskou, si myslím. Budete jít že ráda? Uvidím. Budu. Ivetko, 3, 2, 1. Nejsem popelka.
Jsem hezčí než Popelka. Krásný. Moc vám všem děkuju. Všem, kteří jste mě takhle připravili. A je to můj sen životní. Já jsem úplně ztratila slov. Já nepoznávala jsem sama sebe. Rudo. Ano. Jak si myslíte, že Iveta vypadá? Vůbec nevím, nevím, co představit. Ivetko, co vy? Co si myslíte, jak teď vypadá? No, vzhledem k tomu, že vždycky říkal, že je nebezpečně krásné, takže nic jiného neočekávám. Chtěli byste se vzájemně vidět? Ano. Ano. Tak jdeme na to. 3, 2, 1, teď. Bože můj, to je to. Když jsem viděla Rudy, tak jsem myslela, že je konec světa. Tě bych si normálně fakt nepoznala. Ty jsi švihák lázeňský. Rudo. Já za to nemůžu, že jsem taky krásný. Jsem strašně šťastná. Viděla jsem v jeho očích, jak on je strašně šťastný. To je pro mě asi to nejdůležitější.